První ročník turnaje v petangu se uskutečnil v areálu táborové základny Domu dětí a mládeže Sluníčko na Štěrkovišti. O pohár místostarosty města se utkali týmy seniorů nejen z Otrokovic, ale i z nejbližšího okolí. Na sportovních výkonech bylo poznat, že petang je mezi seniory velmi oblíbený. Dneska jsme se sešli s našimi seniory, respektive kluby důchodců, kdy máme soutěž petangu o pohár místostarosty města Otrokovice. Jsou tady z každého klubu, co máme Otrokovice, čili Trávníky, Kvítkovice a Baťov. Každý ten klub postavil dvě družstva. Pozvali jsme je okolní obce, přijeli ze Žlutav dvě družstva, takže soutěží celkem dneska 8 týmů. Jedná se vlastně o novou akci, je to 0. ročník. Já věřím, že jsme začali tady dobrou tradici, kdy počasí nám vyšlo, účast seniorů je velká, opravdu soutěžili a teďkom bude finále, takže já věřím, že máme se ještě na co dívat. Potěšilo mě, že zájem je. Musím taky poděkovat paní Nersesian ze Zlínského kraje, která tady byla taky, dala ceny pro vítěze, takže tímto je taky děkuju. A já si myslím, že toto je dobrá cesta, jak utužit spolupráci jednak mezi kluby důchodců, příjemné prostředí tady v Dom dětí a mládeže Sluníčko na Čerkáči. Takže i to se paní radní líbilo, ocenila, že opravdu máme Otrokovice pěkné, takže já jsem rád, potěšilo mě to a těším se na další ročník. Město Otrokovice má dlouholetou a velmi propracovanou spolupráci s partnerským městem Dubnica nad Váhom. Například přednedávnem došlo k výměnným návštěvám seniorů. Vedení města ovšem uvažuje o výraznějším propojení mezi dětí a mládeží, a to prostřednictvím sportovních akcí. Jako novum, co chystáme a chtěli bychom realizovat v příštím roku, to bude pracovně nazváno taková olympiáda Vyšegrádu, to znamená, budou tam naši partneři jak z Polska, tak ze Slovenska, tak z Maďarska. Chceme to udělat v Otrokovicích, nicméně je tam jedna jiná podmínka, protože to je hodně organizačně, což umíme, ale hlavně finančně náročná záležitost. Budeme z Vyšehradského fondu požadovat nějakou částku a pokud se nám to podaří, tak tuto akci zrealizujeme. Jako každý rok se v okolí areálu zahrádkářské kolonie Radovánky konala pohádková pouť. Na mnoha stanovištích čekali na děti pohádkové bytosti, které jim zadávaly nejrůznější úkoly. Tak pojďte, děcka, kdo trefí náš pirátský škuner? Máte každý 3 pokusy. Je to 6. ročník zahrádkářského dne, dříve dětského dne. Přejmenovali jsme to, protože nám říkali, že to pokračuje po 5. dál a sejdeme se tady zahrádkářit potom a takhle, takže je to jedno, jestli je to dětský nebo zahrádkářský, každý si to vybere to, co z toho chce. Kolik tady máte stanovišť, jaká stanoviště tady máte? Máme 16 stanovišť plus hasiče plus červený kříž a tady u cíle potom koně a psi s ukázkou agility. Jinak máme, začíná to celníci, potom jsou loupežníci, Perníková chaloupka, Rumca i Zvanka, Princezna, Král, no prostě pohádkový bytost, vždycky kladná záporná postava. Organizátoři opět připravili skvělou akci, včetně doprovodných programů, a děti i s rodiči si užili báječné odpoledne. Na děti čekají v podobě, dostávají na každý stanovišti za splnění úkolu drobné dárky a potom dostávají, si vytáhnou královný los, které vlastně mají zadarmo, si jenom číslo, který si vytáhnou a dostanou hodnotné ceny.
Chtěl bych ale tímto poděkovat všem sponzorům, protože to, co tady my organizujeme už po šestý, bez sponzorů by v žádném případě nebylo realizovatelné. To sami a i bez města, jo, protože to tak, jak nám pomáhá město a ty sponzoři, tak to je něco úžasného. Fotbalové hřiště Viktorie Otrokovice hostilo další ročník turnaje hráčů do 11 let Continental Cup. Mezinárodní složení družstev a hlavně účast žáků z týmů známých z prvních lig dali celé akci významný punc. Kluci na trávníku předvedli, že v budoucnu se s nimi může počítat na místech nejvyšších. Já jsem strašně rád, že tato akce je už druhým ročníkem, loni byl první ročník. Je to mezinárodní turnaj, kdy jsme měli zde i hosty ze Slovenska, letos to byl Trenčín Púchov, bohužel Dubnica nedojela, to nevadí, věřím, že příští rok přijedou. Viděli jsme tu spoustu krásných fotbalových akcí, musím říct, že kluci na to, že jim 11 roku, jsou úžasní, jsou naprosto perfektní. Některé ty nahrávky do uličky, centry, pokutové kopy, to prostě paráda. Fakt jsem nadšený, věřím, že spoustu těch kluků má našlápnuto na to dostat se do reprezentací svých národů, jako buď české nebo slovenské reprezentace. Já jsem rád, že i počasí se nám vydařilo, by trošku to počasí bylo extrémně teplé. Jsem rád hlavně, že nikdo nesklaboval, nedošlo k žádnému úrazu.
A co mohu ještě si přát, tak aby příští rok bylo opět tento turnaj. Město nadále bude podporovat jak sport v Otrokovicích. Opět rádi dáme záštitu na tento turnaje. Spolupráce s Continentalem je na vysoké úrovni. Daří se to, můžu říct, že už mám zprávy tady od kolegu Slovenska, získává si to tady tento turnaj právě veliký, docela už začíná být známý. Jo, a docela nám závidí to, že tu máme takového výrobce, velkého výrobce, který se nebojí sponzorovat sportovní klání. Ako dobre viete, Continental podporuje futbal na celosvetovej úrovni a tým, že sa dneska koná Euro práve v týchto dňoch, tak sme sa rozhodli k tomu pristúpiť a podporiť mládežnícky turnaj tu v Otrokoviciach s podporou lokálneho týmu Viktória Otrokovice. Toto je taký najväčší aktivita v rámci futbalu, pokiaľ sa bavíme vyslovene o futbale, ale samozrejme tým, že sme tu lokálni výrobce, tak sa snažíme prispievať aj podpore iných športových a nielen športových aktivít tuto v regióne, v Zlínskom regióne. We'll be right back.